koupit. A už teď tě to unavuje, což je skvělý. Ahoj všichni, tady Honza Bendik a vítám vás v Bendik Taxi. A mým hostem je člověk, který kouří jednu za druhou, miluje cigarety, pomlouvá všechny, nesnáší důchodce, je to agresivní jedinec a nesnáší děti. Já vám toho člověka nebudu představovat a představí se vám rovnou sám. Tak jdeme na to. Hello, hello. Hi, hi. Ještě tě neviděj a už tě viděj. Hello. Čau. Ahoj. No. Díky za pozvání. No já děkuju, že jsi přišla. Nedala smrdíš od cigarety, jsi tyka kouřila. Jo, ne! Že samozřejmě všechno, co jsem řekl v tom úvodu, není o tomhle člověku ani jedna pravda. Vidíš? Ježiši, pardon. To bude Ruminka, bo ona volá z práce už. Je to tačka, tak rychle jenom otázka, co Rumi. A když už tady sedíš, tak já ti pustím na přivítanou jeden song, který nás provázel. Je to tvůj hodně oblíbený song a bude ho zpívat i jako host na mém koncertě 16.3. v O2 Univerzum. Jseš ready? Jsem, tak asi. To je přesně můj styl! Jedem! Ne, já vám musím něco prozradit. My dva, já a Monika, jsme největší hejtři techna. No jinak, už se rozjíždíme, Mončo. Ano, tak hlavně opatrně. Máš ponětí, kam teďka jedeme? Nevím. Nevím, jsem zvědavá, co jsi na mě vymyslel. A doufám, že to zvládnu. Ale po dlouhý době spolu někam jedeme autem. Tak sice s kupou kamer. A to, že řídím já, tak už vidím, jak se tady klepe, protože ona mi nikdy nevěřila jako řidičovi. Ne, tak jako ty jsi se strašně posunul, tak ty všude řídíš si sama i na ty koncerty. Ale já se stejně vestřihu, jestli to vidíš, že ty odbočuješ a já už jakože koukám. Že? Já si myslím, že to dopadne tak, že si to za chvíli vyměním a ty budeš řídit. Tak budeš řídit na zpátek. Tak jo, já ráda řídím. Dobře, takže začneme tím rychle dotazníkem. Musíš bleskově odpovídat, žádný přemýšlení dlouhý. Jdeš do toho? OK, pojď. OK, tak jo. Tak, jakou část těla na sobě nesnášíš? Kolena. Kolena. Tak to jsem nečekal. Já bych tebou, tak bych řekl nic. No ne, počkej, ne. To si nech pro sebe, holka, tyhle otázky. Tady teďka, tady budu já pánem. Rozuměla jsi? Kdy bude svatba s Lem? To nevím. To nevím. Takže nevím, OK, USA. Dobře, co tě dokáže nejvíc naštvat? Co mě dokáže nejvíc naštvat? Já nemám rád, když někdo lže. Takže lhaní a křivda. Hvězdy nade mnou, ty stojíš přede mnou, cítím vůni tvou, tak buď mou jedinou. Vidím touhu tvou, chci být jedinou, svět se zastaví, prožijem příběh jen nás. Dámy a pánové, digi bom bom, digi bom bom. Digi bom bom, digi rom pom pom, digi bom bom, digi bom bom, digi bom bom, digi rom pom pom. Já teda musím říct, že na to období, kdy Monika doslova 10 kroků ode mě bydlela, tak mi chybí. Jo, to bylo hezký. Chybí mi tam, chybíš mi tam, fakt mi tam chybíš. Taky jsme se bavili, že to bylo vlastně takový jako fakt nejistý. Nejistě v období, no. Že ona byla vlastně začátek, než ještě věděla, že bude těhotná, pak vlastně měla Ruminku, ještě v bříšku, takže to bylo takový období, kdy jsme si z ní dělali srandu, kdy měla svoje náhlady, kdy furt jedla, natékali jí kotníky. To byly nohy, co? Lidi, já jsem přísně, ale já jsem jí na to upozorňoval a ona mi furt nevěřila, že bude mít nateklý kotník, ale pak to přišlo. 22 kilo jsem přibrala. No, furt mě posílala do krámu.
Jo, ale vy jste byli super, že vy jste vždycky zavolali, že ahoj, jsme tam a tam, nechceš něco nakoupit? A já, takový seznam. A ne, počkej, já schválně ti tak co jsem vám dlužná? Nic to ne, Luka. Tak Moniko, už máš připravený outfit na můj koncert do YouTube Univerza? Nemám, ale rozhodně si na tom chci dát záležet. Jo, já mám vymyšlený plán B. Okej. Okay. Jo, kdyby třeba stylisti nedorazili. Jo? Ty na mě chystáš. Okej, okay. Je to taková challenge i trošku. Uh-huh. Máme 5 minut na to, abych já vymyslel outfit tobě. A ty vymyslíš outfit mně. A to... Podívej se tamhle, vidíš ten nápis? OK. Sekáči! A to je dobrá bomba! I like tipo, it! Jedem na to! Tak dámy a pánové, je to tady, Moniko, jsi ready? Ready. Ty máš 3 schody. Jak ty nás, jo? Počkej, ještě ne, ty vole, podvádí! A řeknu teď! Ona jako miluje šaty, nádherný šaty. Tady. Ne. Věk 49! Tak mě stačilo fakt málo, já už to mám! A co jako? Stop time! Moniko, odlož věci! Pojďme do kabinek, holčička! Tak, Moni, je na čase, abychom si vyměnili. Já jsem záměrně nekoukal, co pro mě máš, takže tady máš ode mě všechno, co tam je na sebe, musím krásně obyšlo, okay. Aby šlo tě tvoje figura, tvoje línie. Show me your outfit! Ale taky nemohu, já nevím, že to nemohu. Ale ty vypadáš hezky! Taky vypadáš hezky! Ona plně hezká, je. Ale ani když jsi ani tak chtěla, já jsem tě dobře vyladila. Jako pozor. Jsi jak dlouhou, nebo? Ne, 90. Měla. Jsem Roma boy. You are my universe. Řekni mi, jestli už máš promyšlený hosty do O2 Univerzum. No, řeknu ti jednu pecku. Bude tam Monika Balogová. Aha. Monika Balogová a Martina Bagárová. Ne, budeš tam ty. Bude tam Rytmus, s Rytmusem tam chystáme velkou show. Michal David tam bude. Teď to bude akorát trošku ve větším množství lidí, větší stage, víc tanečníků. A už teď tě to unavuje, což je skvělý. A už teď ti to unavuje. A už nechci vlastně ani vidět, jak bude vypadat naše vystoupení. Už se takhle bavíme, máme ještě cestu zpátky. Tak tady mám jednu další challenge, kterou jsme si připravili s Fine Radiem. A je to challenge, která se jmenuje Guess the Song. Guess the Song. Ano, okay. Přesně tak. Je to Dua Lipa. Dobré. Jo? Jasno. Jdeme dál. Sam Smith. OK, jdeme dál. Just what you are, you are my universe. Shake. Yeah. Dobře. Tak jsem sama za sebe překvapená. Tak to jsi dobrá. To je náš oblíbený song, který jsme si vždycky pouštěli takhle v autě. Jo. A jenom jsme si na pohodu jeli. No Mori, já tady mám jedny pecky pro tebe. Jdi přímo tady. Ne, mám pro tebe bomby. Dobře. A já budu potřebovat, abys to okomentovala.
Já jsem milovala tady ty šaty, já jsem je milovala. Co ti mám říct, no, tak chybí mi tam obočí. Žádný. Obočí žádný. Jak bys okomentovala tady toho černocha? Fajnovej, stylovej, jako strašně stylovej si byl. A vidíš tam nějakou změnu od té doby? To trošku si zestal. Aj to jsme se kde fotili. To bylo u tebe doma, když jsi ještě bydlela přímo v Praze. Na bytě. Jo. Ano. A to bylo předtím, než jsme šli na jeden oběd spolu. Ty jsi mě pozvala. To si pamatuju přesně. A viděli jsme se po hrozně dlouhý době a spal jsem u tebe. Nám bylo 15 let, když jsme byli v Superstar a řekla by si v tu dobu, kdy jsme tam byli, že jednou ty budeš mít koncert v O2 aréně a já v O2 univerzum. Hele, řekla bys to v tu dobu. Nikdy, ale nechci říkat, ještě jsem nepřeskočila, takže modlím se, aby všechno dopadlo krásně, tak jak si oba přejeme. Samozřejmě bez vás, bez fanoušků, by to nešlo. To nejvádá, dámy a pánové. Mončo, děkuju moc krát, že jsi sem taky za přišla a zabijeme to. Palce. Děkuju, já tobě taky, kámoško moje. Čau. Tak, jsme na konci. Já vám děkuju, že jste to sledovali a já se na vás těším 16.3. v sobotu večer v O2 Univerzum na mém největším koncertě v životě. Tak ahoj. Čau.